Trenere, máte asi spoustu zraněných. Odrazilo se to třeba na tom zápase dneska? Odrazilo se to, že jsme zvolili trošku jiný model, že jsme měli takový těžší týden, že jsme hráli to dvojutkání v Žilině, takže hráči měli trošku větší zátěž než běžně v přípravě, ale to nevadí, chtěli jsme vidět zátěží. Nemělo to právě, proto to nemělo takovou tu šťávu a kvalitu, když musím říct, že hráči se snažili, že to odpracovali, jsou takový dny, ale dneska mám proto pochopení, že nám to úplně neběhalo lehce. No, máte tu na zkoušce, že jo, Bariše, jaká je šance, že když se on a je Silva, ne, ty jsou taky, myslím, na zkoušce. No, Silva je náš, ten je z dorostu. By se prosadili. Co se týká Bariše, tak dneska se nějakým způsobem rozhodneme, ale mám takový pocit, že ještě budeme hledat. A Plesník, jakou má šanci? No, Plesník se jeví slušně a tam on měl právě to štěstí, že máme zraněný Jakošťa, ale tak Jovanoviče. Dostal šanci a docela se mi líbil. Už nejenom dneska, ale v Žilině, takže bude s náma pokračovat dál. Spíš teda ještě k tomu Jovimu a Košťálovi, jak je to velká komplikace? A jak dlouho to je ještě? No, ne velká, oba hráči v řádu dnů. Mají to zranění a věřím, že se nejbližší době připojí. Navíc samozřejmě Pavel Košťál mají věk a tady ty umělý trávy, ty starší hráči nesnáší je úplně dobře, tak jsme spíš zvolili takový individuální trénink, ale nic vážného to není. Do týmu zatím nepřišel nikdo, tak kromě Jovanoviče napevno. Liga je za měsíc. Jste nervózní. Tak to nejenom já, všichni bychom z toho měli být nervózní. Děláme kroky, ale to jsem říkal minulou sobotu, aby se to tenhle týden změnilo. V neděli odjíždíme na soustředění do Turecka herně a věřím, že do té doby se nějakým způsobem ty věci pohnuly. Takže ten příští týden máte na to, aby se to tak nějak doladilo? Tak když nebude další, jako samozřejmě ten termín je do 20. února, pořád hledáme. A nechceme se unáhlit. Já opravdu ten tým je stabilizovaný a chceme tam tady přivez hráče, který nám pomůžou, takže nehledáme nějaký posily za každou cenu. Odešel nám Drexa nečekaně, ale měl to hůřit, tak jsme získali za něj náhradu Jovanoviče, která si myslím, že je adekvátní, Jovi tady navíc způsobil. Chtěli jsme nějaký doplnění do útoku a tam taky pracujeme na ty ofenzivy. Znovu opakuju, abyste mě nedostali za sobotu potlak, ale věřím, že příští týden se to pohne. Jestli se to vyřeší do soboty, nejsem úplně schopen to říct.